Čau Vojto. Vojta je náš produktový manažer, co má na starosti spoustu různých produktů. Mimo jiné se stará také o produkty, které nějak souvisí s hlasem. A Vojto, já bych se tě chtěl zeptat dneska, jak to vypadá s tím VoIPem? No, u nás a obecně? Je to trochu na ústupu, lidi nevidí takový potenciál v tom mít nějaký pevný telefon na stole, nevidí potenciál v tom řešit si vlastní službu na své straně. V tomhle směru je to asi trošku ustupující. Bavíme se samozřejmě o použití VoiceOver IP v rámci nějaké podnikové sítě pro podnikové zákazníky. Určitě budou veliké rozdíly mezi tím, když je ten zákazník velký, má třeba 1000 zaměstnanců, má spoustu poboček po světě, a mezi nějakým SMB segmentem, kde je pár lidí jenom, kteří by mohli nebo nemuseli využívat VoiceOver IP. Možná se trošku soustředíme na ten segment těch menších zákazníků, který je asi typičtější pro Českou republiku. Čili jak to vypadá tam a jak možná kam to směřuje? Jsou nějaké trendy tady v tomhle směru? Ačkoliv by se mohlo zdát, že ta komunikace je vyžadována na základní úrovni, i tak jsou požadovány některé funkcionality, které nejsou úplně standardní, jako například IVR, Interactive Voice Response, kdy lze směrovat volajícího na konkrétního pracovníka, a nějakou takovou službu veřejně dostupné masové služby nenabízejí. To chce opravdu řešit čistě nějakou platformou specifickou, kde je tato funkcionalita zaručena. To je taková typická funkce. Dále asi nahrávání hovorů, jak interních, tak externích, kdy je to potřeba v případě řešení nějakých konfliktů a podobně. V neposlední řadě asi hlasová schránka, která taky není úplně oblíbená v našich končinách, ale stále je využívána. Tyto tři služby zejména nelze úplně pohodlně aplikovat v některých masových řešeních a je výhodné si to řešit na své straně. Jaká je ta budoucnost? Kam to směřuje? Kam si myslíš, jak bude vypadat to řešení pro ten SMB segment třeba za rok, za 5 let? Rozhodně asi na ústupu jsou klasické pevné přístroje telefonní, kdy ano, má to velké výhody, ale ne vždy ty výhody vidí právě tyto segmenty těchto firm a nevyžadují přímo jenom pevnou stanici, nic jiného. Jsou tam požadavky na volnost, zejména ať už je vlastně pracovník v režimu home office, na pracovišti nebo na pracovní schůzce, vždy je vyžadováno, aby to spojení bylo kvalitní, zaručené a dostupné. V tomto případě jsou dostupná řešení, nebo bylo by možné aplikovat řešení, které tyto výhody mají a mohou nabídnout. Tak víme, dokážu si představit nějaké řešení postavené na základě nějaké třeba softwarové ústředny. Ta softwarová ústředna vyžaduje nějaký server, asi tohle je možné hostovat někde. Takovou službu asi alternativu nabízí dneska, ano, je to tak? Ano, je to tak. Můžeme nabídnout klasickou PBX ústřednu na softwarové úrovni, kde lze nastavit všechno pohodlně přes webové prostředí, lze připojit klasické telefony, softwarové klienty, ale je to stále pořád VoIPová ústředna, SIPová ústředna, kde už tak nějak všichni ví výhody, nevýhody. Není to úplně pohodlné vždy, není to úplně stabilní vždy, není to úplně pohodlné vždy. Moje osobní zkušenost tím je, že potřebuju třeba, pokud si telefon ze svého počítače, tak potřebuji softwarového klienta. Tím občas bývá problém, protože to je nějaký software, který se instaluje, musí se aktualizovat, občas ta aktualizace nedopadne v mém prostředí úplně dobře. Čili jak ven tady z toho, abychom skutečně nebyli závislí na nějakých softwarových aplikacích, existuje z toho nějaká cesta ven? Určitě v dnešní době jsou dostupné služby ve webových prohlížečích, respektive protokoly, různé platformy. Máš na mysli určitě WebRTC? WebRTC, zejména.
kdy lze komunikovat, ať už klient-to-klient, nebo klient-server-klient přes webový prohlížeč, ať už v klasickém PC, nebo na nějaké mobilní platformě, nebo čemkoliv jiném, která platforma podporuje právě zmíněný webový prohlížeč, který následně podporuje RTC. To zní lákavě a zajímavě, protože potom se zbavím té instalace nějakého softwaru, který musím aktualizovat, všechno poběží v browseru, což mi přijde jako značka ideál. Bude to tak? I rozhodně lze vlastně využít jakýkoliv browser, kdekoliv, v případě, jestli zapomeneš v práci počítač, můžeš využít domácí, opačně lze využít mobilní zařízení, jak svoje, tak si vypůjčit případně například vybití. Kompletní zpráva je možná taky přes tyto zařízení, přes celkově všechno lze zpravovat, komunikovat přes webový prohlížeč. Tak právě takovou platformu připravuje Alternativa v blízké době. Tak my se všichni těšíme a vy se těšte taky. A uvolněte se, prosím.